destinace na kanárském ostrově Tenerife. Co na to říkáš? Pustíme autobus ze zastávky, ten bude čubrně. Takhle to děláme u nás v Olomouci, šéfe. Ale nepoděkuje. Hodně palmiček. Koukej, takový banánky tam rostou. Pěkný. Santa Cruz. Santa Cruz de Tenerife. De Las Teresitas. Rovná odliv. Super koupačka, i když to teď možná tak nevypadá, protože je odliv. Ale jedeme teďka na vyhlídku při západu sluníčka, že? Jasný. Náči. San Andreas. San Andreas. Při západu slunce. Byla se střídá nádheru. Jsme se koupali dole na pláži. Jo. Teďka je tam takový odliv, že jsou snad i ty loďky na suchu, tyjo. Bohužel to není vidět, ale nádhera. Jaký to tady je? Super to tady je. Úplně pecka. Tady je prostě ráj. Co k tomu říct? Co tady povídáš? Že půjde z vody, budu se osprchovat a pak můžeme jet. A něco dobrýho? Třeba, ale rozhodně ne do Santa Cruz, protože tam už jsme jednou parkovali a to si myslím, že nám stačilo. My budeme mít problém i u nás zaparkovat. Nebudeme. Snad už ne, no. Tak už jedeme z dobré večeře. Na ubytování je Puerto de la Cruz. 21:30 a jsem vyřízenou. Provoz jak prase tady teda. To je. Ty nejdeš ani vidět, jaká je ta tma. Jedno červený světýlko vedle druhý. Zjeďte vpravo na Salida 32 direkcion TF-31. Puerto de la Cruz, Mandianes, El Rinzo. Pak zůstaňte vpravo. Dobré ráno z Tenerife, Puerto de la Cruz. Jsme teďka na střeše našeho hotelu Don Manolito a máme tady pěkný výhled do okolí. Tam vzadu jde vidět nejvyšší hora Španělska, El Teide. Tak, kolik je hodin? Bude asi tak 7:30. Všetci chrápou, auta nejezdí. To v Olomouci by byla už dopravní zácpa. Tam jde vidět vzadu moře. Tam je maják. Tady je autokemp a tam vzadu bliká maják. Je příjemně na tričku s krátkým rukávem. To jo. Tak, jdeme teďka z tržnice do Hyperdina koupit si nějakou vodu hlavně, viď? Jo, je tady vedro, je tady 10 ráno a 31 stupňů to tam ukazuje. Začíná se trošku oteplovat. No, trošku jo.
krásně vidět při západu slunce. My jedeme někam do pizzerky, uvidíme, co tam bude. Ideální by bylo trochu do klidu, že? Mimo ty lidi. Hrozný. Všude lidi. Všude lidi, všude auta. Tohle byl masakr teda. Puerto de la Cruz na Tenerife. Město je téměř jednosměrka a normálně jsem teďka tak 2 hodiny jezdil dokola a hledal parkovací místo a všetci tady, ti, co tady jezdí, tak jezdí pořád dokola a hledají místo, kde zaparkovat. Jako toto fakt není normální, to jsem ještě nezažil, ty vole. Tak právě jsme vjeli do Vavřínového pralesa Anaga. Jedeme na vyhlídku Cruz de la Carmen, která bude za 3,2 km, 10 minut. Vypadá to zajímavě na té navigaci, ta cesta. Bude to asi jedna serpentina vedle druhé. Ale tak dáme si tady svačinku, už mám hlad, protože jsme snídali 7:30 a je 11:38. Ahoj! Ahoj, co na to tady říkáš? No je to tady super, úplná pohoda, týdek a to ticho. Slyšíte to ticho? Ani ptáček nespívá. Tady nevím, tady nechci potkat autobus. Ani auto. Taky ne. Jo, krásný, no. Jsou panoramata, táto. No, že jsme jeli, dolů pojedeme. To jo. Ve středu. Vzadu moře. Snažíme to na 1 s 1.0 turbem, protože 2 to nedává. No to asi není z toho videa vidět, ale to je teda převýšení, to vám povím. Mně přijde, že jsme úplně kolmo. Že byste nám nechtěla chodit. Na kruhovém objezdu použijte druhý výjezd. Pak na kruhovém objezdu pokračujte rovně. A pak jde s kočárkem. Ty je někde v Americe v té To poušti. jo, Route 66. No.
Tak jedeme opět lávovým polem, protože jsme si rozmysleli, že na Playas de las Americas nejedeme, protože tam jsou velké kolony. Neměli jsme signál, když jsme to zadávali do mobilu, takže volíme náhradní plán. Ještě jednou tedy můžeme zblízka spatřit místní nejvyšší vulkán El Teide. A teďka v klidu dojedeme ke skalám, kde doufám, že nebudou davit lidí. Dneska byl nejlepší den, co se týče lidí. Parkovaný. Tak. Panoramata, to jsou kopci, 1800 metrů nad mořem. Vůbec to nepřijde, ale je to prudký, lupenom, nebo mě aspoň lupe v uších, jak sjíždíme dolů. Sjíždíme to na dvojku, 5000 otáček, brzdíme pěkný motorem, paráda.